Rozhodli jsme se připomenout i druhé jméno skloňované v souvislosti s pražským zákulisím, Ivo Rittig. Objevilo se v našich reportážích o dopravním podniku. Ukázali jsme jako první, že peníze z veřejných zakázek odcházejí do neznámých firem kamsi na Panenské ostrovy. I v této kauze, kterou jsme odstartovali, obvinila policie několik lidí, včetně bývalého generálního ředitele Martina Dvořáka. Ivo Rittig, stejně jako Roman Janoušek, v předchozím příběhu obviněni nejsou. Já ne, že se cítím být nevinen, mě ta kauza přijde už neuvěřitelně trapná a hloupá, protože policie má k dispozici takové množství právních, znaleckých posudků, podkladů, důkazů, stanovisek jiných policejních útvarů, že opravdu nerozumím, že byla schopna napsat na papír to, co napsala. V současné době dvěma policejními usneseními byly obviněny fyzické osoby. Konkrétně je to 8 osob, ty nejpřísněji trestné kvalifikace. Tam v případě odsouzení jsou ty obviněné osoby ohroženy trestní sazbou 2 až 8 let odnětí svobody. My když jsme se to snažili dát do jednoho nějakého grafu, tak nám začalo zabírat jako půlku stěny v kanceláři. A už jenom z toho pohledu je vidět, že ta struktura je opravdu rozsáhlá. Je vidět, že ten tvůrce měl především zájem na tom, aby to zůstalo co nejvíce skryté, utajené, zakonspirované. Mluvíme o sérii mnoha jednotlivých kauz, které v uplynulých 3 letech zaměstnávají novináře, policisty i státního zástupce. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Celé to dění kolem pražského dopravního podniku tak bylo odstartované jednou reportáží České televize, která se týkala právě zakázky na dodávku a tisk jízdenek pro pražský dopravní podnik. Reportáž jsme vysílali právě v našem pořadu Reportéři ČT. Důležité je v tom, že tam poprvé se objevuje ta stopa vedoucí na Panenské ostrovy, kdy najednou se tam objeví firma, která o sobě tvrdí, že měla významný podíl v tom, že jiná firma dokázala vlastně vyhrát výběrové řízení v dopravním podniku. Získali jsme totiž zásadní smlouvu z roku 2007, z níž vyplývá, že skoro polovina peněz, které dopravní podnik posílá za dodání jízdenek firmě Neograf, putuje dále do neznámé společnosti Cockwill Assets na Panenské ostrovy. Kolik teda peněz od vás jako odteklo do té firmy na Panenské ostrovy? Určitě to musí být v řádech několika desítek milionů korun. Takováto smlouva podle mého názoru je pro státní podnik neakceptovatelná. Podstatnou součástí smlouvy je ujednání o výši provize, kterou Neograf firmě Cockwill Assets posílá na Panenské ostrovy. Píše se tam: v případě, že budou dle smlouvy o dílo objednány jízdenky a jízdní doklady v režimu řádných objednávek, bude výše smluvní odměny činit 17 haléřů za každý jeden objednaný kus. A jízdenka je vlastně de facto o 100% dražší už v tom nákupu toho média jízdenkového. Já tvrdím, tato smlouva s dopravním podnikem nemůže a nemá nic společného. To je zásadní moje vyjádření. Tyhle skutečnosti minimálně nasvědčují tomu, že se jedná o vyvádění veřejných prostředků. Ovšem, kde přesně končí, to budou muset zjistit orgány činné v trestním řízení. Tím jsme se zabývali v naší druhé reportáži. Nadační fond proti korupci minulý týden vystoupil s tvrzením, že ví, kde peníze z Panenských ostrovů končí. Domnívají se, že se vrací do České republiky ke známému pražskému lobbystovi Ivo Rittigovi. My tvrdíme, že s největší pravděpodobností konečným příjemcem té provize je Ivo Rittig. Nadační fond totiž získal jinou smlouvu, podle níž tatáž firma z Panenských ostrovů posílala Ivo Rittigovi velké peníze ještě za jiné služby, než jsou jízdenky. Co teda pan Rittig pro firmu Cockwill dělal? Podívejte, já určitě nebudu tady jakoby prezentovat obchodní případy Cockwill Assets a pana Rittiga, to na mě určitě nečekáte, že za x posledních let teďka budu prezentovat věci, které nemají žádnou souvislost s Českou republikou. Pan Rittig tráví taky podstatnou část roku v cizině, a to v Monaku, kde se potkává prostě se spoustama, řekněme, velmi movitých lidí. Jo. A z této spolupráce jejich vzájemný, nebo z toho vzájemného kontaktu prostě vzniká spousta zajímavých obchodních příležitostí. Vadí vám, že půlka peněz, který dopravní podnik platí Neografu, končí buchví kde? Ale to mi
mi samozřejmě vadí, ale teďka, počkejte, ale teďka je otázka, jaký to jsou peníze. Protože to nejsou přece peníze dopravního podniku, protože úplně naivní a iluzorní tvrdit, což vy tvrdíte, že ta cena, kterou my platíme, je předražená. Ona není předražená. Vedení města to ale vidělo jinak. Po odvysílání naší reportáže v roce 2011 Martin Dvořák z čela dopravního podniku odchází. Na jeho místě se od té doby vystřídalo několik ředitelů. Kauzy se začaly prošetřovat. Dvě z nich už skončily obviněním. Stály nás podle policie desítky milionů korun. Obviněno je celkem 8 lidí. Mezi nimi je například i bývalý radní pro dopravu a předseda představenstva dopravního podniku Radovan Steiner. V dopravním podniku Praha již 3 roky nepůsobím. Nemám ani zájem o medializaci své osoby. Další obviněný je bývalý generální ředitel Martin Dvořák. Lukáši, z vašeho pohledu je to obvinění, o kterém tady mluvíme, smysluplné? Mně smysl dává, ono v podstatě kopíruje to, co jsme vysílali před těma 2 lety, to znamená, když jsme vlastně upozornili na podstatu té věci, to znamená, že firma Neograf, která dodává jízdenky, půlku z těch peněz, který inkasuje od dopravního podniku, posílá dál do firmy na Panenské ostrovy. A zřejmě policie dohledala další souvislosti a proto se mezi obviněnými ocitl pan Dvořák. Hlavní svědek a hlavní vystupující oné reportáži nám písemně potvrdil několik týdnů předtím, než nás začal vydírat, že ceny, které Neograf poskytuje dopravnímu podniku, jsou nejlepší možné vzhledem k zajištění a bezpečnostním prvkům, které tyto lístky mají. Končíte výstup a nástup, dveře se zavírají. Ve většině kauz okolo dopravního podniku se objevuje jedna advokátní kancelář, Schachta and Partners, dnes MSB Legal. Ta byla hlavní advokátní kanceláří dopravního podniku za éry Martina Dvořáka. Já ty advokáty jsem znal dlouhodobě a když jsem přicházel do dopravního podniku, tak jsem si chtěl vzít svoje ekonomy, auditory a právníky a to jsem udělal. Ano, to je případ Schachta a Partners. Ano, a historicky rovnou říkám, že s starým panem Schachtou, který je mimořádně kvalitní a dobrý právník, mě seznámila moje matka. Co je na tom? Oni skutečně zajišťovali, jak se tomu teďka říká, jako full service, jo? Takový all inclusive, jo? Že vlastně ty jednotliví účastníci toho procesu, ať to byl Martin Dvořák, ať to byl třeba Ivo Rittig, tak prakticky se nemuseli o nic starat. Na pražské adrese advokátní kanceláře Schachta and Partners najdeme i pobočku firmy Cockville Assets z Panenských ostrovů, pomocí které se vyváděly peníze za jízdenky z dopravního podniku. Tito advokáti zastupovali i Ivo Rittiga. Myslím, že reportéři ČT jsou od počátku ve věci Martina Dvořáka natolik jednostranně angažovaní, že poskytovat vám jakékoliv vyjádření k čemukoliv pokládám za zhola zbytečné. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Popišme si konkrétně i další kauzu, kterou jsme v reportérech ukazovali. Jde o zakázky firmy Brema, která pro dopravní podnik dělá elektroinstalace a stavební zakázky. Já si myslím, že kauza je důležitá v tom, že se najednou objevuje zprostředkovatelská smlouva, tentokrát s jinou firmou z Panenských ostrovů, která má tomuto dodavateli zaručit další zakázky v dopravním podniku a má zaručit samozřejmě za provizi z těchto zakázek, které potom plynou někam dál tím systémem. Firma Brema je standardní dodavatel pražského dopravního podniku. Nám se nyní podařilo získat smlouvy se společností Mavex, na základě kterých vyplácí odměnu za zprostředkování zakázek právě v pražském metru. Firma Brema byla evidentně donucena k tomu, aby přistoupila na spolupráci a najala si jakési fiktivní zprostředkování tak, aby vlastně peníze z těch zakázek mohly být odváděny bokem nejasným příjemcům. Firma Mavex sídlí na Panenských ostrovech a je jednou ze společností, kterou zastupovala advokátní kancelář Schachta and Partners. Zeptali jsme se tedy, jaké služby mohla společnost Mavex zajeté fungující firmě Brema nabízet. Bohužel nevím o tom, že by společnost Mavex uzavřela nějaké smlouvy se společností Brema. Tak existují jakési dodatky minimálně v 8 případech, ale může jich být samozřejmě mnohem víc, to je jenom to, o čem my máme nějaké povědomí. A tyhle ty dodatky mají charakter takového jakéhosi platebního příkazu, to znamená, že Mavex říká, splnili jsme svou povinnost, zajistili jsme vám tuto konkrétní zakázku a nyní požadujeme za to provizi. Na těch dodacích je uvedena dohromady nějaká částka 11 milionů korun, ale to je jenom to, o čem víme. Ta realita může být samozřejmě větší. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají.
V rozsáhlé kauze jsme se dostali až k matce Martina Dvořáka, Marii Novákové. Ta si v roce 2009 pořídila luxusní sídlo na portugalské Madejře. Vila stála v přepočtu 40 milionů korun. Tyto peníze ale nešly z účtu Marie Novákové. A odkud tedy šly? Ku podivu z účtu firmy Mavex a jí zpřízněných společností. Máme celou řadu dokumentů a listin, které jasně dokladují, že tam jsou obchodní vztahy mezi například společností Mavex, která půjčovala 10milionové úvěry přímo nebo zprostředkovaně právě i paní Novákové a půjčovala tyto velké částky převážně za účelem nákupu luxusních nemovitostí například na Madejře. Ta firma Mavex figurovala jako ten, kdo za ty vily vlastně přímo platil, ta španělské realitní společnosti, od které to paní Nováková nakupovala. Co to znamená, když firma spolupracující s dopravním podnikem půjčuje peníze matce jeho ředitele? Vzhledem k tomu, že se jedná o maminku generálního ředitele pana Dvořáka, jedná se o evidentní případy spojené s hrozícím střetem zájmů, kde se vyskytují opakovaně velmi závažná podezření na možnou trestnou činnost spojením s vyváděním prostředků právě z této největší městské firmy v České republice. V tom domě by měla sídlit paní Nováková a její firma HK Rozvojová. Nic tady nesídlí do chvíli. Tady má teda adresu paní Nováková se svojí firmou. Má tady adresu. Má tady adresu. A nejsou tady kanceláře? Nejsou tady kanceláře. A je možný získat nějaký kontakt na tu firmu? Ne, nemám žádný kontakt. Marii Novákovou se nám nepodařilo kontaktovat. Martin Dvořák její majetek vysvětloval v minulosti tím, že je to úspěšná realitní podnikatelka.